Dobrý večer. Dobrý večer vám všem. Vítám vás v aréně Jaromíra Soukupa, vás u televizních obrazovek a samozřejmě i vás v budově televize Barrandov tady v Praze 5 na Barrandově. A mohu vám prozradit, že v zákulisí čeká 6 politiků, kteří jsou připraveni se s vámi podělit nejen o své zkušenosti z voleb, ale hlavně nám doufám prozradit, co bude po volbách. Možná si někteří z vás myslí, že jsem netrpělivý, protože si pamatujete, jak jsem se každý týden ptal politiku na to, kdy tu konečně bude vláda s důvěrou a pořád jsem prudil a prudil. Ale tak to není. Já vím, že všechno má svůj čas a všechno má také své meze. To je to ale. Buď se chcete dohodnout nebo ne, doma, ve škole, stejně jako v politice. A já bych chtěl říct, že současná politika prochází proměnou. A ne všichni politici si toho všimli, domnívám se. Většina parlamentních stran se drží svých osvědčených značek a postupů. A vůbec si už neuvědomuje, že nežijeme v divokých 90. letech, kdy voličům stačilo málo. Třeba to jste, že jim dali balónek, růži nebo čtyřbarevnou propisku, anebo jste namalovali na billboard chceme vyšší platy. Tohle už je dávno málo, to už prostě nestačí. Dnes jsou voliči mnohem vybíravější, stejně jako zákazníci. A to je dobře, jen ať se ti, kterým svým hlasem prokazujeme důvěru, činí. A jsem moc rád, že už se to začíná i v politice projevovat. A možná se začíná projevovat i známý citát amerického obchodníka Lea Lakoky, který řekl, že jednou je možné zákazníka zklamat. Každý pochopí, že chyba se může stát. Zklameli se však spotřebitel podruhé, opustí značku. Prostě jednou vás reklama naláká ke koupi třeba síra a když vám to nechutná, příště si ho nekoupíte, i kdyby reklama byla na každém rohu. A právě to se projevilo i nyní. Výsledky voleb celkem jasně potvrdili vše, co jsem vám zde před volbami říkal. Uspěli politici, kteří pracovali a zároveň po celou tu dobu mluvili s lidmi, jako třeba náchodský sociální demokrat Birke, pravověrný ODSák Jaroslav Kubera, nebo tančící ikona ANO 2011 Petr Vokřál, anebo třeba i starosta Prahy 7 Jan Čižinský. A naopak prostě ostrouhali leklé ryby, co 4 roky seděli zalezlí v teplých kancelářích a nebylo o nich slyšet a pak 2 týdny rozdávali někde u metra letáky a každý den zkuhrali na Facebooku, jak je to těžké dělat kampaně, jak jsou unavení. Upřímně řečeno, proč by takovéhle lidi měl někdo volit? Celé je to jednoduché, strašně jednoduché, třeba tady v Praze. Potrestali voliči neschopnou primátorku Adrianu Krnáčovou. A dovolím si říci, že o něch 15% pro ANO je vlastně takový malý zázrak. Voliči vytrestali i ČSSD, jejichž pražská ikona Petr Dolínek byl buď tajným agentem jedné investiční skupiny nebo anarchistou, který chtěl systematicky paralyzovat dopravu. Obojí bylo špatně. Takže poučení na závěr mého prvního vstupu je jednoduché. Pokud chcete dělat politiku, tak to musíte dnes myslet vážně a makat a makat a to léta. A nemůžete spoléhat na to, že se schováváte za nějakou věhlasnou politickou značkou nebo říkáte nějaké přinafouklé sliby, kterým stejně už nikdo nevěří. A právě o tom budu dneska mluvit se svými hosty. Pozvání do studia přijal předseda TOP 09 a kandidát na pražského primátora Jiří Pospíšil. Dobrý večer, pane předsedo. Děkuji za pozvání, dobrý den. Prosím, tady. Dorazila i místopředsedkyně hnutí ANO 2011, Jaroslava Pokorná Jermanová. Dobrý večer, paní předsedkyně. Občanské demokraty přišel dnes reprezentovat znovu zvolený primátor a současný místopředseda Senátu Jaroslav Kubera. Dobrý večer, pane Kubero. Dobrý večer. Pozvání přijal i poslanec za KSČM, Leo Luzar. Dobrý večer. Vítám u nás i místopředsedu KDU ČSL, Mariana Jurečku. Dobrý večer, pane místopředsedo. Tak, a tuhle sestavu uzavře místopředseda Pirátů, Mikuláš Peksa. Dobrý večer, pane místopředsedo. Tak, dámo a pánové, děkuji, že jste přijali pozvání do arény jedné z prvních povolebních debat v televizi, takže o čem dnes budeme hovořit, je jasné. Volby, jejich výsledky, důsledky, příčiny a tak dále. Doufám, že nás to všechny bude bavit, stejně jako bavila vás ta kampaň, jak jsem o ní mluvil, pane
Pane Jurečko. Mě baví kampaň. Já, co by muzikant, který se od malička pohybu mezi lidma, tak mě to nedělá problém jít a mluvit na lidi na ulici. A slyšet jejich kritiku, ale slyšet třeba i občas i některé pozitivní zmínky. Takže mě to problém nedělá. A o té kampani a o tom slibování, víte, teď je taková móda, kontaktní kampaň se tomu říká. Což z mého pohledu je takové amorfní slovo, kontaktní kampaň. To znamená, že 14 dní před volbama všichni vyběhnou a dělají kontaktní kampaň. Někde čekají u metra s koblihou, že jo, nebo tak a píšou, jak je to hrozně jako těžký a tak. Myslíte si, že to funguje? Tak já musím souhlasit s tím, co jste říkal na začátku. Každý politik má kontaktní kampaň dělat celou svoji kariéru, kterou má. To znamená, že musí mluvit s lidmi, nesmí se jich bát. A to, co zažíváme těsně před volbami, tak je to kontaktní kampaň, ale já jsem příznivce dlouhodobé práce. Tak. No, tím jsem, vy nejste na Facebooku, pane Kubero. Nejsem a jestli vyhraju, tak to pro mě bude. Dokážu to, že Facebook není všemocný. No, já tam totiž mám jako přátelích, v uvozovkách přátelích. Já většinu těch lidí neznám, ale spoustu různých politiků, o kterých jsem nikdy v životě neviděl. A teď tedy před volbama, tedy neslyšel. Teď tedy před volbama, tam to bylo, jak jsou hrozně unavený a udřený a že v 7 hodin ráno rozdávají někde letáky. A z mého pohledu ty volby dopadly tak, že voliči prostě rozhodli, podle mého názoru, úplně logicky. Když ty kandidáty znají, když s nima mají zkušenost, když je znají z toho, že prostě jednoduše chodí mezi lidi, tak je zvolili, protože k ním mají důvěru. Ty, který mezi lidi nechodí a pak těch posledních 14 dní dělají kontaktní kampaň, tak se na ně vykašlali. Mýlím se? Nemýlíte. Je to tak, ale já musím říct, že já jsem měl trošku strach, protože to byla moje poslední životní kampaň, jestli mi to ještě bude bavit. A zjistil jsem, že mi to strašně bavilo. A poradím tedy, protože já už to na nic nebudu potřebovat, řeknu kouzelné slovo, které okamžitě naváže kontakt, a to je obyčejné slovo dobrý den. A my jsme se trošku odnaučili, všimněte si, jak se lidi vůbec nezdraví. A když cizímu člověku řekne dobrý den, on se tváří jako kakabus, a když mu řeknete dobrý den, tak on se najednou usměje, tím navážete kontakt a pak už můžete s ním hovořit. A lidi jsou úžasní. A kdybych uměl a mohl psát, tak za 25 let bych napsal román, proti kterému by ten vývek byl úplný prd. Protože to jsou příběhy, ale já na to nemám čas. Já si žádný deník, nic takového nedělám, protože na to nemám čas. Ale ten kontakt s lidma, to je živá voda. Živá voda. A oni třeba mi přivezou houby občas, nebo meruňky v létě. A to je výborný. Jednou mi paní za rok přivezla meruňky a policajt mi volá, máte tady nějakou tašku? Říkám, Ježíš Maria, co se děje? No a jdu dolů a nějaká paní, a to byla ta paní, co za rok si vzpomněla a přinesla mi. A to jsou úžasný příběhy. Většina lidí totiž je božích, to není tak jako, občas se najdou výjimky a o těch se vždycky hodně jako mluví, že jo, ale jinak. A teď po akci mýtů jako se ženami kampaň byla naprosto famózní. Jako to prostě, no, já ženy miluju a oni první mě. Série otázek je vyčerpána. Ta první série otázek je k hodnocení té kampaně, ne tedy zatím k výsledku voleb, ale k hodnocení té kampaně. Pane předsedo, vy jste výrazně uspěli v Praze. To tady musím spokojeni. Že jste výrazně uspěli. V ostatních městech to až taková sláva nebyla. Ale k tomu no je to právě místo od místa. Přesně platí to, co jste říkal. Na komunálních volbách přesně vidíte, kdy ten politik, starosta, místo starosta, starostka, místo starostka, abychom byli genderově vyváženi, kdy 4 roky... pracovali pro město, pro obec, ale také komunikovali s lidmi a kdy jenom seděli v kanceláři nebo nic nedělali. Já bych řekl, že komunální volby jsou nejvíc spravedlivé, protože ten kontakt mezi komunálním politikem a občanem je nejvíc intenzivní. Já si tady dělám legraci v několika pořadech z těch nesmyslných slibů, jako odpady zdarma a 2500 na lyžáka, takovýhle věci. A mně přijde, že politici vůbec nepochopili, že už ty lidi to nezajímá, že tomu nevěří, protože už těch slibů za těch x desítek let slyšeli a většina z nich se nesplnila a zapomněli chodit mezi lidi. Já si myslím, že a říkají tomu kontaktní kampaně, myslí si, že to dohoní, že 4 roky jsou někde zavřený v kanceláři a pak 14 dní teda rozdávají koblihy. Já se omlouvám. My rozdávali jiné věci. Ne, lidé jsou moudří a přesně dokáží rozlišit, kdy ten slib je možný a realistický, a kdy to je úplná blamáž. Tady v Praze nejmenovaná strana, není teď zastoupena, taky nebudu jmenovat, slibovala městskou hromadnou dopravu zdarma, což je nesmysl. A také podle toho dopadla. Nebyla zvolena, neměla 5%. No. Takže ten občan není hloupý a dokáže rozlišit, no, víte, kdy ten slib je pouze vábítko na voliče. My jsme tu nemenovanou stranu ČSSD jsem samozřejmě zvali. Já jsem nechtěl být tak osobní, aby to bylo nekorektní. My jsme samozřejmě zvali, ale stalo se
jako obvykle to, co oni dělají. Prostě se na nás vykašleli, dneska ráno nám to zrušili. No. Je po volbách. Tak... Je po volbách. Proč komunikovat s lidma? I prostřednictvím televizní obrazovky. Proč vysvětlovat to, proč jsem uspěl nebo neuspěl a proč jsem udělal to ne. Teď už je po volbách, teď už je na 4 roky rozdáno, tak co bych. Ale to... já myslím, pane Soukupe, že ten důvod jiný, já vám ho zkusím říct. Když se paní ministrině dozvěděla, že tady budu já, který bych se omluvil bývalé ministrině, po které jsem si myslel, že horší už to být nemůže. A ukázalo se, že změna není vždycky k lepšímu. Tak je pravda, že pozvaná byla paní ministrině Maláčová. Strašně rád bych se s ní seznámil. Pro mě většina sociálních demokratů jsou tak trochu mýtické postavy, protože ale možná se příštími volbami přijde a pak pan senátor bude moci tady poznat. Ale abyste je nekřivdili, jako to nebyla jenom ČSSD, kdo sliboval dopravu zadarmo, to byla řada jiných stran a my už jsme nevěděli, čím kontrovat, tak jsme řekli, tak my dáme taky zadarmo a každý, kdo pojede trolejbusem, dostane 30 korun, aby mohl v pátek jet s autem na výbor. No ale upřímně jo, vy, pane Kubero, vy jste teda to měli taky dost, jo, ta ODS, myslím, vaše strana, protože si pamatuju, že váš kandidát na starostu v Brně Líšni se nechal inspirovat Donaldem Trumpem a napsal na billboard Líšeň first. Nefakt? Pane Luzare, málo jste chodili mezi lidi? No, mohlo by to tak vypadat, ale přiznám se, dělám komunální politiku už od roku 90 a zažil jsem těch kampaní opravdu hodně a těch nápadů, jak oslovit občany, také hodně. A to, co tady zaznělo, dobrý den a pokračujem, přijdete k volbám, se poslední dobou vytrácí, protože strašně hodně málo lidí a jí ví, že jsou volby. Než média začnou poslední 14 dní před volbama publikovat, že se něco blíží, lidé to jakoby nevnímali. To je, a je to dobře nebo špatně? Vaši tisková oddělení stran nás před 14 dní před volbami nebo měsíc před volbami zásobují tunama materiálu a... A vy neříkáte čest práci, než budete volit. Samozřejmě, když přijdeme do místnosti, zdravíme čest práci, to je v pořádku. Až na to jste možná neuspěli. My se za to nestydíme, protože většina lidí oceňuje dobrou práci. A co se týká té bezplatné... A mezi sebou neformálně oslovujete se, soudruhu? Samozřejmě. My se za to nestydíme. Je to naše oslovení. V pořádku, já se jenom ptám. A z druhé strany tady se hovořilo o slibech a o bezplatné městské hromadné dopravě. Ale když jsou města nejenom v České republice, ale i ve světě, kde prostě ta městská hromadná doprava bezplatná je a mají s tím velice dobré zkušenosti, zvlášť třeba jako ekologizace, řešení problémů, dopravy do měst, to jako je věc, která je před náma a já si myslím, že dobře uchopit tuto záležitost je pro komunální politiky velice důležité. A hovoříme ne zdarma, bezplatná městská doprava. To je trošičku rozdíl, na koho se to vztahuje a co za to bude. Já vím, ale pane Jurečko, samozřejmě otázka podobná, jak hodnotíte kampaň, ne ty výsledky, tomu jde se věnovat později, ale pořád dokola. Mě rozčilují, se přiznám, ty nesmyslné sliby. A taková ta soutěž kreativců, kterou větší ptákovinu kdo vymyslí a víra v tom, že lidi tomu opravdu uvěří. A vy jste výrazně uspěli. Já jsem tedy moc ptákovin, se přiznám, na vašich billboardech a to jsem celkem poctivě to studoval, neviděl. Něco tam jako bylo, to zase ne, že ne, ale vy jste asi chodili mezi lidi. Tak KDU ČSL získala v celé České republice nejvíc komunálních politiků. Podařilo se nám to podruhé za sebou, když jsme dokázali předstínout sociální demokraty. A samozřejmě já souhlasím s tím, co tady zaznělo, že někdy ty politické strany a někteří kandidáti dělají z těch voličů neuvěřitelné blbce. Já to uvedu na příkladu, někteří si vybaví ten billboard z Havířova, kdy tam jedna kandidátka sociální demokracie slibuje, že ochrání Havířov před migranty. Bylo to v těchto komunálních volbách. Ten billboard byl umístěn na krásném místě v Havířově, kde končil chodník, který byl rozkopán a dál nepokračoval. Tak já si myslím, že každý, kdo tam každý den chodil kolem toho billboardu, tak jsem musel říct, že je to opravdu úžasný, sofistikovaný způsob, jak oslovit toho voliče získat na svoji stranu. Nápady, no. A je tam nějaký úplně šílený heslo a pak fotka pána, kterýho nikdo nezná, nikdy v životě o něm nikdo neslyšel. Já je podezřívám, že oni to dělají proto, tyhle billboardy, ty strany, aby se ten pán tam vyfotil. Podívej, mámo, už jsem na billboardu, nebo jinak si to nedovedu vysvětlit. Ale... Jako určitě to je možný taky způsob, jak absurdně zaujmout, ale nicméně, kdybych tu kampaň zhodnotit, tak já si myslím, že se opravdu ukázalo, že mít mobil na Andreje Babiše některým kandidátům fakt nepomůže, nestačí to. My jsme v Brně třeba měli, tady to zaznělo, Brno je boží. Já mám rád, když ta kampaň jako je s lehkou nadsázkou, je vtipná, je milá. A když tomu ti lidé jsou také uvěřitelní. A to se ukázalo, že prostě v některých městech nasypete do toho 50 mega.
pozvete tam lidi na 10 000 gulášů a stejně to nestačí. Pak přijde takový Jenda Čižinský, který prostě udělá naprosto levnou kampaň, ale zaujme tím, že má za sebou ty reálné výsledky. No, druhý výklad tohohle, co jste říkal, mířil jste to na hnutí ANO, ty guláše a tak dále. Je tady to, že kdyby kobyha to nedělali, tak po výsledcích vedení magistrátu taky mohli skončit na 4% třeba. Ale řekněme si pravdu, oni někdy za to můžou ty takzvaní PR-isti, který nutě. Já jsem třeba měl heslo, který mně se líbilo, já ho řeknu, zase volby, to je morda, kandidátů celá horda, my jim ale dáme dardu, zvolíme si zase Jardu. A oni mi to heslo zakázali, že ho nesmím použít. No, ale já řeknu jeden fenomén, a to je selfie. Úžasný nový fenomén, který se jmenuje selfie. Já jsem nikdy nefotil selfie, ale přivezl jsem si z New Yorku tu tyč a začal jsem fotit tyč. Selfie. A otočil jsem to a lidi chtěli selfie se mnou. Já jsem říkal, ne. A jdu takhle po ulici, dobrý den, neudělala byste si se mnou selfie, když byly sexy holky. Jo, udělala. A to bylo nádherný. Tím hned jsem navázal kontakt. No. Akorát potom, když to dáme na Instagram a potom to vidí ta manželka. Já to nikam nedal, protože já nemám tyhle věci. Na to už má licenci, ale jiný politik. Bohužel od sociálních demokratů, kde se to nevyplatilo příliš na ty selfiečka. Oni teda blbnuli. Já jsem nikam nedával. Sociální demokraté blbnuli teda s tím selfie někde na jižním městě, ale on si pan Jurečka trošku nahrál na tu otázku. Víte, jedna z absurdité kampaně byl billboard KDU-ČSL, kde bylo napsáno, líbí se vám Piráti? Volte KDU-ČSL. Bylo to v Letňanech. Čakovicích. Nebo v Čakovicích, ano. Ale ono to má pointu. A byla tam ale potetovaná paní. Já jsem si to, vaše kandidátka, já jsem si to vyložil tak, že když se vám líbí free lidi, kteří mají tetování a ničeho se nebojí, tak jste příznivcem Pirátů a KDU chtělo ukázat, že a já pokud se nepletu, taky trochu tak ten podtext nebyl v tom, že vy jste tam nekandidovali, pokud se nepletu. Je to pravda, my jsme tam nekandidovali. A to všichni zdaleka nepochopili. To já jsem tady nepochopil. Tak, ale vy jste uspěli. Vy jste uspěli. A myslím si, že ta myšlenka je důležitá v tom, že tam vlastně nezáleží na tom, jak ty lidi vypadají, ale co si myslej. Tam je důležitý, jestli jste konzervativní, upjatí, a prostě bojíte se nějakých změn, anebo jestli jste prostě dostatečně volnomyšlenkáři a ty změny prosazujete. A já si myslím, že my jsme prosazovali změnu celorepublikově a že se to prostě podařilo. Postoupili jsme o velký krok dopředu. Já jsem teda ještě chtěl reagovat na to, co jste tady říkal na začátku. Já si nemyslím, že by to bylo o tom, jestli ta kontaktní kampaně je nebo není k něčemu. Ono je to o nadšení a ono je to o dlouhodobém úsilí. Protože myslím si, že máme výborné výsledky tam, typicky třeba v Mariánských Lázních nebo v Praze, kde jsme prostě 4 roky, ať už teda v Mariánských Lázních přímo v radě, anebo v Praze v opozici tvrdě pracovali a prostě měli jsme nějaké výsledky. Takže tam jsme postoupili. Ale rozhodně kvůli tomu prostě nechci schazovat úsilí těch prostě stovek dobrovolníků, kteří byli v ulicích, kteří tam rozdávali pirátské listy, rozdali jich opravdu stovky tisíc a prostě myslím si, že to mělo impact a je třeba to dělat. A strašně moc mě mrzí, že v podstatě ty tradiční strany sázejí na to, že si prostě koupí za desítky milionů billboardy, oblepí s nima město. To my a fakt neděláme. Ale to neděláme. Na vás. To jsme tady 99 na vás. Já si myslím, že v Praze typicky jedno nejmenované hnutí, nebo jmenované hnutí ANO, zaplatilo 50 milionů za kampaň. My jsme tam dali asi 4. A prostě ten výsledek náš je lepší. A myslím si, že je to prostě o tom, že ty lidi se musí zapojit a musí se snažit. Protože prostě nedá se to vyhrát tou PR-ovou agenturou. Tak o tomhle měla být debata a snad byla v tom prvním kole otázek, jak hodnotíte tu kampaň. Já bych se chtěl teď věnovat několika otázkám, aktuálním věcem, než přejdeme k výsledkům těch voleb. Ta první je, to jsem dnes viděl v novinách, a to je na vás, paní Pokorná Jermanová, protože jste z hnutí ANO. Finanční správa aktivně oslovuje svatebčany. Já jsem si myslel, že to byl exces někde v tom Hodoníně, jak kontrolovali počet lidí a tak dále, protože byli v nějaké zavřené restauraci, tak kontrolovali, co tam teda vypili a snědli a jestli z toho odvedli DPH. Dobře, tak jsem to bral jako exces. A teďkon vyplavalo, že finanční správa se dotazuje matrik, aby jim řekli, kdo se teda ženil. A těm lidem posílají dopisy, aby jim řekli, kolik lidí tam bylo, co snědli, co vypili a tak. A mně už to přijde prostě zahranou. Mně taky. Chtěl říct pitomý, ale... Mně taky, protože to, že nám to umožňuje zákon, neznamená, že to musíme důsledně vymáhat, protože já jsem se sama vdávala před 2 lety a kdyby se takhle na mě někdo obrátil, tak budu hodně naštvaná. Takže si myslím, že to není úplně šťastná cesta a... Já v tuhle chvíli nevím, co k tomu vedlo finanční správu. Já u toho neseděla, ale myslím si, že takhle se to dělat asi nemá.
No, myslím, že to je jasné stanovisko. Víte, já nepopírám, že finanční správa má právo se dotazovat v případě, že má podezření, že někde je daňový unik a jak si to důkazní řízení vést tak, aby zjistila informace, ale psát na matriku... Zjišťovat to na svatbách nebo ex post po svatbách mě přijde nedůstojné. A teď připravují rozvodu, že to budou i rozvody zajímat. Jako oslavy, oslavy. Rozvodu je 50%, no. Z toho bude obrovský zisk. Další věc, a to je teď mi na pana doktora Pospíšila, protože jste právník a současně jedním ze žhavých kandidátů na pražského primátora. Já jsem si našel exekuce. Moje oblíbené téma. A já jsem si našel, že 8% celkového čísla exekucí způsobil dopravní podnik. A teď ta struktura té pohledávky je ta, že jaksi je 20 korun nebo 30 korun za jízdné, k tomu je nějaká pokuta, 200-300, a pak je k tomu třeba jako 10 tisíc za advokáty. Já vím, dluhy se mají platit, o tom žádná. Ale není to městský podnik, může za 8% exekucí, což jenom za minulý rok bylo 56 tisíc lidí v exekuci. S tím, že to dlužné jízdné pro ten dopravní podnik není nějak zásadní jaksi hospodářská ztráta. Ano, dluhy se mají platit, ale je to hlavně biznis pro ty advokáty. Když byste se stal primátorem z pozice politického vedení města, není na čase zasáhnout v tom dopravním podniku? Já si myslím, že oni by si to teda zasloužili v mnoha různých směrech, ale mě teď zajímají ty exekuce. Já myslím, že ano, protože dopravní podnik se během posledních 20 let stal dojnou krávou pro mnohé skupiny. A tady v tom případě pro skupiny advokátů a exekutorů, protože je strašně jednoduché v uvozovkách vymáhat tento typ dluhu, protože to je malá dlužná částka, kterou můžete velmi rychle, normovaně z exekučního úřadu sekat takzvaně pryč a je to obrovská díra na peníze. My jsme už kdysi snížili ty přidané částky o třetinu. Ukazuje se, že je to málo a doufám, že minister spravedlnosti to bude do budoucna dále řešit. A fakt mi připadá trošku hloupé, že v zásadě město, že tady ten dluh, který je veřejný, není státně veřejný, že tady nechává takhle na tom parazitovat advokáty a exekutory. Ale to je mnoho věcí, kdy ten městský podnik a je třeba do budoucna, my říkáme, chceme mít antikorupčního ombudsmana v Praze a chceme, aby tyto věci právě řešil, když si městský podnik, který hospodaří s naším městským veřejným majetkem a penězi, vytváří takovéhle různé zakázky s různými soukromými subjekty a nechává vysávat peníze. 56 tisíc exekucí není tedy vysávání peněz z veřejných zdrojů, ale z těch lidí, kteří dluží. Dluhy se mají platit, ale přeci jenom je to 100 milionový biznis pro ty advokáty. V dopravních podniků to byly i jiné slavné kauzy, kde to byly nalepené různé nejmenované soukromé firmy s anonymními vlastníky a tak dále. Takže tam ten problém opravdu je. Myslím si, že dobře. By mělo nechtěně nahráli tady kolegovi, který řekne, doprava zadarmo, nebudou exekuce. Kolega řekne, kdo o těch exekucích rozhodoval. Já když jsem ještě kdo jako... to zaváděl? Kdo tehdy zaváděl, aby dopravní podnik prodal ty dluhy exekučním kancelářím? Kdo to rozhodl z politiků? Kteří politici na té radě? Ale tady slyším, my jsme teďka rozhodli. Ale ať se řekne, kteří politici to byli, za které strany tam tehdy seděli. A v Praze zvlášť. No ale ona to není jenom Praha. Tehda, Ostravě, jak se to zavádělo. Ostravě je to 70 tisíc exekucí za rok. Samozřejmě, ale ne z dopravy. Je, od městského dopravního podniku. Ostravského dopravního podniku. Pane řediteli, ale když jste spomněl Ostravu, tak mimochodem to je ukázka toho příkladu, že to město a ten městský dopravní podnik to může začít dělat jinak. Ano. Před dvěma lety v Ostravě zavedli asistenty dopravy, kteří toto řeší v okamžiku, kdy nastupují tito lidé. Tak oni nejsou revizoři, oni jsou ti, kteří řeší, že člověk zavedli a umožní mu nákup. Ale v Ostravě to řeší, to máte pravdu. Je to preventivní opatření a nejde to tou cestou jenom represe, je to tou cestou motivace. A slevňování potom to kuponu, jestliže jsem jako černý pasažer nachytán, tak má možnost, když si koupím ten kupon na rok, mít výraznou slevu na té pokutě. Ale... A tyto motivace tady obecně bohužel chybí a dělají to jenom vaštovky. To, co se nás zavedlo do zákona a co by mělo být využíváno a bohužel není v tomto případě, je, že nejprve ten dopravní podnik má vyzvat občana, aby zaplatil, předžalobní výzva, když zaplatí, tak neplatí žádné přiražené peníze navíc, má šanci to uhradit bez takovýchto sankcí a pak teprve sankce nastupuje. Bohužel to není uplatňováno v praxi. Ne, já si opravdu myslím, že tady je pravda někde uprostřed. Samozřejmě spousta lidí se na to vykašle, neřeší nepřebírají poštu nebo ji dokonce přeberou a nerozlepí a vykašlou se na to a pak se hrozně diví, ale upřímně řečeno, víte, já když jsem byl advokátní koncipient ještě v 90. letech, tak jsem šel k tomu soudu za svého vedoucího.
advokáta a tam jsem měl jednání na 10.00 a předtím na 9.30 byl advokát proti dopravnímu podniku, zastupující tedy dopravní podnik a proti tomu odpůrci, těch bylo třeba 40, nikdo z nich tam nepřišel, rozsudky pro zmeškání, 9400 za každýho doma, krásný biznis. Teď jsem to možná přehnal. A vidíte, no, že no, ale takhle to chodilo. Dobrý, ale problém je, že... Ale... Problém je, že kdyby se postupovalo podle práva, tak my jsme zavedli do občanského soudního řádu, že nejprve má být ten dlužník vyzván, dá svou prostor, aby uhradil, když uhradí, pak... neplatí nic navíc, a pak teprve jako druhý pokus, jasně, je to, co vy říkáte. Ale do zákona se to dostalo až tehdy, když ty dluhy začaly být velkým problémem ve společnosti. No to dostalo za mě, když jsem byl minister. Tak se to velice rychle uvolnilo. Začalo se to v době, když jsem byl minister, co tam doplnilo, jo? 2006, jo. Já jsem dál, abychom si pořád jenom nenadávali. My jsme Češi prostě takový chytrý, že jo? U nás... Já si pamatuju, když byly ty lísky, co se takhle tam cvakaly ty dírky, tak jsme jednak měli takové desky, kde jsme měli všechny kombinace a to se ukázalo strašně složitým. Pak jsme dělali to, že jsme ten lístek na stanici prodali za polovičku, takže všichni byli v pohodě, on s tím jel dál. My jsme hrozně šikovní. My jsme koupili dopravnímu podniku údajně, tam to dělali šoféři, takže kradli ty koruny a nosili celý kila do krámu, kde jim to měnili za papírový a už to všichni věděli. Tak jsme koupili z Německa něco, co ty Němci říkali, že se to nedá opít. Opravdu propustili nějaký šoféry, který kradli. Oni přišli na to, že obyčejná pletací jehlice, když se strčí do toho otvoru, tak peníze padají jinam, než do té správné pokladničky. Ono tady v Čechách je to opravdu těžké. Soudruzi udělali někde chybu. Pánové. Ano, soudruzi Sender zase udělali někde chybu. No, mimo jiné, já mám ještě jednu otázku. Pane Jurečko. Já jsem si dneska přečetl, a to je poslední otázka k těm aktualitám, nebo možná předposlední, že ředitel lesů vypsal výběrové řízení na vrcholové manažerské pozice, myslím obchodní ředitel, ředitel výroby, lesního vodního hospodářství a tak dále. A odůvodnil to tím, že ty lidi už jsou tam dlouho. Já když jsem, že už jako v těch funkcích zamrzli a že je potřeba nový vítr a tak, ale já jsem si našel, že všichni jsou tam od roku 2014, což mi teda upřímně řečeno tak dlouho nepřijde. Tak já chápu, že na ty poměry, kdy tady některé politické strany s každým svým nástupem potřebují uspokojit různé své zájmy, pašalíky a podobně, tak na ně to asi bylo moc dlouho. Naopak, když se podíváte, tak většinou úspěšné firmy jsou úspěšné tím, že tam mají nějakou delší kontinuitu. No mně to přišlo takové takže zvláštní, vy jste to pojmenoval, mně to přišlo. Možná kdyby na rovinu řeklo vedení ministerstva, potřebujeme tady uspokojit některé zájmy a proto tyto čtyři lidi, kteří jsou, myslím si, že velice odborně a profesně zdatní, tak je vyměníme, dáme tam nějaké politické nominanty, asi by to bylo čestnější, ale nechci... Mluvíte o dluhu k panu Altnerovi. Nechci být teď úplně jako úkorný, možná to dopadne, že opravdu vyberou schopné lidi, ale já dovolte mi ještě jednu větu k tomu úvodnímu tématu těch svadeb, to, co dneska zaznělo k té finanční správě. Jako, já nevím, jestli to je teda to lepší Česko, které nám tady bylo slibováno. Ale to je jako obrovský průšvih, jestliže takhle uvažuje dneska finanční úřad, finanční správa, že toto je strategie vyššího výběru daní, jako kam jsme se to dostali. Oni obeslali lidi, u kterých ani nevěděli, jestli opravdu měli tu hostinu někde ve veřejném stravování. Ani se neobtěžovali tam na to místo dojít a udělat šetření na místě. Prostě paušálně vytáhli data z matriky. To ulítli, úplně ulítli. Já se omlouvám, ale teď nás přeruší první reklamní přestávka, hned po ní se k tomu vrátíme. Sledujete arenu Jaromíra Soukupa. Dnes do studia přijali pozvání Mikuláš Peksa, Piráti, Marian Jurečka, KDU ČSL, Leo Luzar, KSČM. Nemusím představovat, pan Kubera z Teplic, ODS. Jaroslava Pokorná Jermanová, ANO 2011 a Jiří Pospíšil, TOP 09. Než nás přerušila reklamní přestávka, vy jste chtěl ještě poznámku k finanční správě. Malou poznámku, že jedna věc je, že teď řešíme svatby, což může působit na první pohled humorně, ale bohužel roste nám počet zajišťovacích příkazů a permanentně o tom hovoří média a ministerstvo financí s tím nic nedělá, kdy stát skrze zajišťovací příkazy likviduje firmy, které údajně neplatí daně. Pak se ukáže, že to byl omyl a ta firma s tím zanikne. A to by také mělo ministerstvo financí. Tak je pravda, že to není masový jev. Není to masový jev, ale takové... Jsou to desítky firm a vemte si, když vám někdo zablokuje veškerý majetek, jste podnikatel, drobný střední podnikatel, finančák vám zablokuje majetek, měsíce řeší, jestli tedy krátíte, nekrátíte daň, vy mezi tím zkrachujete, tak vám nikdo nepomůže. A takový lidé bohužel dneska tady jsou a my jsme navrhovali, aby ty zajišťovací příkazy uvaloval soud, nikoliv úředník na ministerstvu financí. Je škoda, že vláda Andreje Babiše tuhle myšlenku To
jsou konkrétní, ale konkrétní je to lepší více. Než zajišťovací vazba. No to je podobný, tak jestli vás zavřou a nebo vám zničí firmu. Pane Kubero, logicky mám... Já si myslím, že to je hodně podobné. Těm rozjížděcím tématu, nebo spíše jsme skoro v polovině pořadu, tak to není rozjížděcí téma, ale takové ty aktuality. Další téma, které hýbe českou veřejností, aspoň tedy bulvárním tiskem, já nevím, jestli českou veřejností, ale bulvárním tiskem určitě. Prezident republiky mimo jiné v mém pořadu řekl, že dá státní vyznamenání zpěváku Michalu Davidovi. A teď se k tomu každý vyjadřuje, každý na to má názor. To je to úplně stejný, jak na fotbale. Tomu rozumí každý. Pane Kubero, má dostat Michal David státní vyznamenání? Já sleduju samozřejmě mi časopisy jako Rytmus života a podobné. A tam teda pořád ještě je tam Vondráčková Plekanec. A stále vycházejí navenek nové a nové věci. Ale Michal David, to je taky dobrý, ale jako pan prezident asi ty Spartakiády měl rád, tak mu to chce dát. No a když mu to chce dát, tak mu dá, tak zas bude mít málo hostů, který tam na to nepůjdou, protože ten nechce, aby to dali tomu. My navrhujeme třeba Arnošta Lustiga, no to asi neprojde, že? Ale jako bohužel podle zákona prezident může dávat vyznamenání. Ne, to je jeho výsostné právo, akorát se k tomu každý věří. Ale já řeknu lidi to příběh zajímá. Z jednoho plesu, tak, plesu krajského úřadu, kde zpíval Michal David a když jsem to viděl, co tam ty úřednice dělali, tak teda musím říct, že asi to vyznamenání. Měl jste sebou tu selfie ty. Tak, pane Pexo, pan Kubera mi nahrál na otázku, možná nevědomky. On zmínil časopis Rytmus života, což tedy vydává vydavatelství Bauer. A dnes byla vydána společností Mafra, což je tedy firma, která spadá do svěřeneckého podniku, svěřeneckého fondu, založeného Andrejem Babišem, tiskovou zprávu, že kupuje vydavatelství Bauer Media, což je mimo jiné vydavatel toho Rytmu života. Co vy na to? Já si myslím, že je to problém. Problém je, pokud se kontrola nad všemi těmi médii hromadí v rukou jednoho člověka. Protože pak ten člověk může říkat, co se v těch médiích bude psát. Ale buďme spravedliví, svěřenecký fond jaksi patří sám sobě, on nemá majitele. Já si myslím, že tohle to v tuhle chvíli vůbec není jasné a Evropská komise to šetří, takže počkejme si na to, jak to dopadne. Já rozhodně bych netvrdil, že Andrej Babiš s tím svěřeneckým fondem nic společného nemá. To se šetří a já si myslím, že se ukáže, že tam vliv pořád má. A bohužel prostě, pokud se moc nad všemi médii skoncentruje v rukou jednoho muže, tak ten muž pak může říkat, co si ta společnost má myslet a může jí lépe a radostněji vládnout, což tady bohužel pozorujeme a myslím si, že tak další ono... rozšiřování tohoto vydavatelství rozhodně českému jako svobodě informování v této společnosti rozhodně, rozhodně nepřispívá. Tak ono to vypadá, že média se začínají koncentrovat do rukou několika málo mocných českých miliardářů. A mně přijde, že každá další věc, která je na prodej, je někým koupena jenom proto, aby ty ostatní to neměli. Tak to na mě tedy působí. To se... Já si myslím, že pokud bude Jaromír Soukup Jaromírem Soukupem, no, tak tady vždycky bude určitá konkurence, určitý protiklad, zrcadlo tomu, co ty média dělají a dávají. A to je dobře zase. No a se snažím, ale občana... upřímně řečeno proti ním jsem takovej slaboučkej. Já si myslím, že ne. Já si myslím, že ty... Já myslím, že to je jinak přece. Víte, jak to je? No víte, to jsou jiní hráči. No. Teď přece my politiku děláme všichni, kromě mě, na Twitteru. Trump napíše na Twitteru, abych nebyl v Americe. Kalousek napíše na Twitteru. A Babiš mu odpovídá. A no, média si toho... Prchal mu odpovídá. Ano, a média si toho všimnou. Píšou o tom a tak. Píšou o tom. No víte, oni, ty novináři, jsou taky docela líní. Dřív museli chodit někam, ptát se, zjišťovat informace, popocházet, ověřovat. A dneska je to... A víte, jak to dělají internetu, dneska? Mladá Fronta uvedení článek. Twitter, večer televize máte... s tou udělá reportáž a naopak. No. Všimněte si toho, kdo to sledujete. No dobře. Vždycky se to takhle opakuje. Na něco přijdou, Mamba utekla, už máme napsaný, už máme napsaný mimochodem zákon o Mambě zelené. Já jsem dokonce viděl výzvy, přijměme alespoň 50 Mamb. A první novela bude, až uteče Mamba černá. No, ale k vážnějším tématům. Paní, to je vážné téma, to já bych nechtěl být už tý Mambou. Nebudeme zastírat, že volby prostě pro ČSSD nedopadly dobře. To je zřejmé. Je to váš koaliční partner. Prezident republiky říkal, že to není na šampaňský ani na sebevraždu. Já si myslím, že jako B je trochu správně, ale budiš. Myslíte si, že to může otřást stabilitou vládní koalice? Tak já si nemyslím, že to je na sebevraždu, protože i ODS si prošla podobnou katarzi, není to tak dávno.
A nemyslím si, že by komunální volby ohrozily fungování koalice na vládní úrovni, protože komunální volby jsou o trošku něčem jiném, byť opoziční strany prezentují něco jiného. A není úplně výjimkou, a to tady kolegové, co jsou v politice delší dobu, že funguje to, že když třeba je nějaká vláda složená z nějakých stran, tak mnohdy také nemývá kraje ani nemývá většinu v komunálu. Je to takové vyvažování politických sil. Ne, já jsem to myslel tak, že samozřejmě výsledek komunálních voleb samozřejmě logicky vládu ovlivnit nemůže. Problém je, že neúspěch v komunálních volbách z mého pohledu může vyvolat nějaké tlaky uvnitř ČSSD a to potom samozřejmě řetězovou reakcí může znamenat nějaký problém. To určitě je ale věcí vnitřní o ČSSD, ale já si nemyslím, že by to mělo ovlivnit vládní úroveň. A pokud tomu dojde, pokud se budete ptát na předčasné volby, tak to až v okamžiku, pokud sociální demokracie opustí naši koalici. Ale to teď není na stole. Já bohužel znova se opakuji, ale sociální demokraty jsem tady zval, zvuje opakovaně. Přijde občas někdo, málo, většinou pan Hamáček. Ale oni všichni kritizovali pana Hamáčka, že říkali, že se odrazili od dna. Jenže on to nebyl bazén, ale Mariánský příkop, to je 11 280 metrů. No jo, no, to je pravda. No, já se samozřejmě logicky teď musím zeptat pana Luzara, protože vy vládu jste podpořili a de facto umožnili její vznik, tedy důvěru. Myslíte si, že to může něco znamenat? A upřímně řečeno, jaká je situace u vás? Protože u vás taky žádná hitparáda. No tak, hitparáda to samozřejmě není. Ten výsledek je tristní a je to problém, ten nezastírám. Z druhé strany my tu vládu tolerujeme. A pokud tato vláda bude plnit to, co jsme po ní chtěli a co jsme si do toho programového prohlášení té vlády pomocí vyjednávání dali, těch našich 8-10 bodů, které máme konkrétně, nebudu tady opakovat, tak budeme spokojeni a budeme tu vládu tolerovat, protože tady jde o lidi. Co nám pomůžou předčasné volby? Zase bude půl roku, 3/4 roku sestavování nové vlády. Lidi přijdou k volbám, nepřijdou k volbám. O čem se budeme bavit? A kdo tu vládu bude sestavovat? A chtějí to lidé? Já si myslím, že lidé tady mají jasné problémy, které chtějí, aby ta vláda řešila. A až tak dalece nezajímá, jestli to je vláda Andreje Babiše, jestli to je vláda pana Fialy. S tím by se asi dalo souhlasit. Problém je akorát, víte, já vám dám příklad. Pan Petříček, Tomáš Petříček, nebylo možná skloňovanější jméno v médiích za poslední 2 měsíce. Poche Petříček a opačně Petříček, Poche a tak. To znamená, jeho jméno Mamba, znali skoro dodal, Mamba. Ale... jméno znali skoro všichni. A já jsem se koukal na výsledky na Praze 7, kde pan Petříček vedl sociální demokracie do voleb na Praze 7 a dostal 320 hlasů z 15 tisíc odevzdaných. No, jeho problém byl že tohle je pro mě alarmující. Tak alarmující. Minister zahraničních věcí. Kdyby byl pan Petříček v té politice dlouho a vystupoval, tak samozřejmě byl by více známý a získal by více hlasů. Já nechci říkat, že by je špatný ministr zahraničních věcí. Já vůbec nevím, jak se projeví v té funkci, protože já neznám jeho profesní historii. Nezná ho nikdo, dostal 340 hlasů. Čili tady, samozřejmě, ale sociální demokracie ho navrhla a ručí za to, že to bude dobrý ministr zahraničních věcí. A my ho můžeme kontrolovat. A viděl jste někdy ministra kultury? Pana Staňka? Viděl jsem pana Staňka, Olomouci. Já ne teda. Já můžu jenom jednu poznámku k tomu? Já jestli můžu. No. Jestli můžu. Tak se pánové dohodněte. Tak kdo? Mám přednost tady panu kolegovi. Děkuji. Pan Pospíšil. Já jenom musím říct, když tady poslouchám jakoby to hodnocení té vlády, jak tady pan Luzar říká, že ta vláda je dobrá pro lidi a podobně. Mě to trošku připomíná ten příběh, kdy ještě ve čtvrtek minulý týden v debatě Andrej Babiš říkal, jak ano, skvěle vládlo v Praze, že to byla úspěšná zpráva Prahy a tak dále. V neděli večer už říkal, že vlastně tu opozici si ano zaslouží proto, jak blbě vládli v Praze poslední 4 roky. Takže mi přijde, že z podstaty jsou tady a zase trvačnosti se říká, protože se to musí, tak ti vládní představitelé říkají, ta vláda je dobrá, úspěšná. Ale když se podíváte na ty problémy, které tady jsou, 14 miliard na internet na venkově, nebude, pryč. Neřeší se problematika školství, neřeší se tady problematika, která se týká infrastruktury. Tady já slyším, jak tady třetí ministryně za ANO říká, jak připravuje nový stavební zákon. Tento týden Svaz průmyslu a dopravy a Hospodářská komora ze zoufalství už řekli, že ten zákon teda napíší sami a připraví ho z vlastním prostředku. Jako tomu říkáme, jako makáme, tomu říkáme profesionální zpráva. Jsem ráda, že jste v té vládě byl 4 roky taky. To bylo naše ministerstvo. Ale vy jste byl 4 roky ve vládě s námi a to vám nevadilo. Mě to vadilo, jste kritizoval, ale já za svým rezortem mám úspěšné 4 roky. Tak vy jediný jste byl úspěšný a celá vláda byla k ničemu. Vypněte, můžete být konkrétní. Já jsem otevřený. Tam je kolektivní odpovědnost. Trošku posunulo, tak můžu. Na pana Petříčka.
Pan Petříček je váš. Ne, jenom poznámka. To úplně nemusí, ale... Jenom... Jediný z nás ho podrobně asi zná. Ne, tak víte co, jako to je jenom jedna poznámka. Pohybuji se na evropské úrovni a musím říct, že pro Českou republiku, obecně to říkám, pro naši zemi je zkrátka špatně, když máme úplně neznámého ministra zahraničí. A trošku mě mrzí, že sociální demokraté tohle podcenili a nevybrali někoho, o jehož názorech něco víme. Víme, jakou hájí zahraniční politiku a víme, co bude dělat v Bruselu, v Paříži, v Berlíně, kamkoliv bude jezdit, hájit naše zájmy a jednat se svými kolegy. Asi logická poznámka. A pak se nemůžeme tedy divit, že sociální demokraté postupně ztrácejí důvěru, když přistupují takto neodpovědně k výběru někoho tak důležitého, jako je ministr zahraničních věcí pro naši zemi. Pane Pekso, nedostanete slovo, ale víte, já to uvedu. Podle mě je to celkem jednoduché. Sociální demokracie se snaží vyjít vstříc to je důvod, svým proudům uvnitř strany a pak se stane to, že pan Petříček, kterého nikdo nezná, se stane ministrem zahraničních věcí a dostane 320 hlasů z 15 tisíc. Pro mě je záhadou pan Staněk, který je tedy ministrem kultury, ale na rozdíl od vás jsem ho nikdy neviděl a myslím si, že ani neslyšel. Pan Petříček je bývalý asistent pana Pocheho. Já nechci samozřejmě nijak schazovat roli asistentů europoslanců, ale trošku si myslím, že to jako není kvalifikace pro to, aby byl ministrem. Jo? Prostě, no budíš, ale mě jde jenom o tu vládu, víte, aby to nějak vypadalo, aby to tady fungovalo. To je právě ale ta věc, o kterou tady běží. Pana Pocheho si do vlády protlačila pražská ČSSD, která prosadila tuhletu koalici s Andrejem Babišem, no a pak epicky vyhořela ve volbách. No takže voliči to spočítali a tohle je prostě jejich personální politika, na kterou dojíždějí. Petříček je příliš snadný cíl, tady bych třeba kolem. Tak dobře, tak pan Landovský, připomněl. Tak mi řekněte, co má za smysl. Náměstek ministra obrany se stane lídrem pražské kandidátky sociální demokracie do komunální vole v hlavním městě Praze. Upřímně řečeno, nikdo ho nezná. A za druhé, samozřejmě pro lidi tady nic udělat nemohl, protože náměstkem ministra obrany. Já tyhle ten postupu nerozumím, ale budiš. Tak pan si asi vědí, co dělají. Výrazná osobnost v politice, zažil jsem ho a vnímám ho docela kladně. No. Z druhé strany, já bych nerad, aby jsme tady neustále se točili kolem Prahy. Jo, já chápu, že momentálně teď mluvíme o vládě, ale samozřejmě, ale tak tato republika má 10 milionů občanů a to není Praha. A jako soustředit se na to, jestli tady sociální demokraté pana Petříčka dali na ministra zahraničních věcí a ručí za to, že to bude dobrý ministr zahraničních věcí. Já upozorňuji, že to není, že by si sám dělal zahraniční politiku. Tady je zodpovědná vláda za zahraniční politiku a ta ji musí dělat a řešit. A on je ten, který to přenáší dále. Ale chci připomenout kolegům Pirátům, jak se cítili, když přišli do parlamentu a jak se na ně všichni dívali přes prsty, jako na neskušené, neznalé, bez zkušenosti. A najednou používají úplně stejný metr na druhé a říkají, když on je neskušený, on se to neměl kde naučit, co tady s ním. Jako buďme trošku korektní vůči tomu, že každý má dostat tu šanci těch 100 dní hájení, aby ukázal, jestli v něm něco je nebo není. A potom se o něm bavme. Hájíte vládu, mojí povinností je trošku rýpat. Já jenom moje osobní zkušenost. Pojďme, můžu jednu otázku. Dalším fenoménem těch voleb, vyjádřete se k tomu, ale chci nadhodit další téma. Dalším fenoménem těch voleb byla kandidatura, senátní kandidatura neúspěšných prezidentských kandidátů. A ti všichni uspěli. Tak já si myslím, že se to dalo svým způsobem očekávat, protože i v těch prezidentských volbách tito kandidáti neměli vůbec špatný výsledek. Myslím si, že někteří velice překvapili, jak pan Fischer, tak... Jako objektivně uspěli. Pan Drahoš tedy v prvním kole. Malými rozpočty dokázali v prezidentské volbě uspět, takže pro mě to osobně překvapení nebylo. Ale dovolte mi jenom jednu poznámku. Já vůbec nemám tady důvod hájit pana Petříčka ČSSD. Ale já si pamatuju sám na sobě, když jsem přišel před pěti lety. Já jsem šel, když byly volby, já jsem šel v pátek normálně do práce. A v pondělí jsem jel vyjednávat jako první místopředseda KDU ČSL o podobě nové koalice. Bylo mi 32 let a neměl jsem žádnou profesní zkušenost. Kolik vám bylo let, když jste se stal ministrem spravedlnosti? Dejme čas tomu člověku se projevit a potom ho hodnoťme. Jako říká to dopředu, že nebude schopný ministr, není úplně fér. Já říkám, že neznáme jeho názory a to bychom u ministra zahraničí měli znát. Pane Pospíšile. Věřte tomu. Pane kolego, že u ministra zahraničí je vždycky dobré, když ten člověk je znám v diplomatických kruzích a víme, co o něj můžeme čekat. Ale u toho ministra zahraničí ale může překvapit je to trošku pozitivně. Něco jiného. Pane, já to řeknu, mě bylo 31 let. No, čtyři roky jsem byl poslancem s stínovým ministrem spravedlnosti a 4 roky s tím týmem jsem připravoval se na to, abych potom mohl být ministrem. To znamená, byl jsem sice mladý, ale 4letá intenzivní příprava. Jo? Takže to říkáte, že jste, ale mě teda 31 let na ministra přijde...
Tak ale to, do, ale ne, to já vám to přeju, ježišmarja, no, já vám to přeju, jenom... Ale věřte tomu, že bych třeba dneska některé věci dělal jinak, jo? Ale například primátor. To ministerstvo, ministerstvo zahraničních věcí je opravdu specifická záležitost. Diplomaci platí, no dobře, že máte určité zkušenosti a jste tam známí. Partneři vás znají, pane tak kolego, přistupují k vám trošku jiným způsobem. Komunální politiky si troufáte řídit milionové město s rozpočtem, který si nedokážete představit. Tak to je rozpočet podobně, jako měl ministerstvo spravedlnosti. A pane kolego, když se podíváte ty kandidáty, kteří kandidují a uchází se o post primátora, tak já mám z politiky největší zkušenosti. 5 let jsem řídil ministerstvo spravedlnosti, to je několik set úředníků a desítky miliard korun. Zkušenosti se má taky v tomto směru. Skupina amatérů si chce rozparcelovat Prahu a to mě třeba mrzí. To skupina amatérů, no, nevím, já se vrátím k tomu ministrovi. Přece máme tady sociální má kvalitního ministra zahraničí, pana Hamáčka, který už se odrazil od jedna, potkal se tady s jejich předsedou cestou, který půjdou dolů. A on ale nechtěl, já vám řeknu proč, protože chtěli za každou cenu ministerstvo vnitra. Kdyby netrvali na ministerstvu vnitra. A proč chtěli ministerstvo vnitra? No tak to vám snad je jasné. Jako kvůli nějakým, kdyby to také zajímalo. To je přece silové ministerstvo, velmi důležité. Taky. No ale tohle je mnohem důležitější, jak by se no, ho nepral. No, jako čili no, pozice ODSky vždycky pane Kubero, ministerstvo když vnitra. Už spolu mluvíme. Ne, protože ono to vypadá, že pan Luzar mě tak trochu zastupuje, protože tady tak jako klade otázky tu panu Pospíšilovi, tu panu Kuberovi. No, Paroubek a Rád, to jsou dvě veličiny, takové velmi známé politické osobnosti, které prostě neuspěly, vyhořely. Upřímně řečeno, já jsem dneska četl, že pan Paroubek tvrdí, že za jeho neúspěch manželka ve volební kampani ukradla mu hlasy. No, že může manželka a já. No, a taky jo. Že, no, já, no, že prej jsem proti němu vedl nějak kampaň, to tam psal na tom Vaše věc CZ, to tam psal. No, jak hodnotíte tu kandidaturu těchto politických dinosaurů? Ono to spíš vypadá, že zombie prostě nefunguje. Já znám pana Paroubka hodně dlouho, protože mu působil i v Teplicích. Ale musím zase říct, že on vytrvale píše tu Vaši věc. Já protože čtu všechny ty servy, tak čtu i Vaše věc. A já zase obdivuju tu vytrvalost. A není to on sám. Třeba do Senátu vytrvale někteří kandidují už 5krát a zase nic a zase nic a stejně kandidují. Petr Hany prostě kandidoval 9krát ano. A zase nic, ale po 10. už možná. No ne, ale to třeba Petra Hanyga lze obdivovat. Peníze z toho žádné nemá, financuje se to z vlastních zdrojů a prostě to zkouší. Lidé ho nechtějí, ale on prostě... No já jsem to kolikrát takhle zkoušel na nějaký ženský, ale jako, když to nezafungovalo po třetí, tak jsem se na to vykoušel. Pokorná Jermanová, já jsem tady nakousil a možná bych to chtěl dokončit, tu otázku prezidentských kandidátů. Ono to skoro vypadá, že ty prezidentské volby jsou nejlepší průpravou pro další politickou kariéru. Já jsem se koukal před začátkem prezidentské kampaně, 18% lidí znalo profesora Drahoše. Po skončení prezidentské volby ho znalo takřka 90% lidí. Upřímně řečeno, s takovou známostí už se to docela kandiduje. Co vy na to? Tak samozřejmě prezidentská kampaň. Teď se ptám samozřejmě na toho pana Drahoše. Ono se totiž říká, že on společně s panem Kuberou prošel hned v prvním kole. A ono se říká, že by teoreticky mohl stát se šéfem Senátu. A tím by byl druhým nejvyšším ústavním činitelem a tím pádem by se boj a spor mezi prezidentem republiky a Jiřím Drahošem jaksi obnovil a měli bychom tady minimálně mediálně trošku jinou situaci. Můžete si představit ty tři dinosaury, Zeman, Drahoš a váš šéf. Tak, Andrej Babiš na jednom smetišti, to bylo. No určitě. Co tomu říkáte? Určitě by to byla zajímavá situace, ale já přeci jenom, když dovolíte, se vrátím k té otázce, která byla předtím a pak se vyjádřím tomuhle. Samozřejmě pokud se někdo odhodlá a najde tu odvahu kandidovat v prezidentské kampani, tak z neznámého člověka, pokud je vytrvalý, dělá kampaň dobře, se stává známý člověk. Pokud v zápětí přichází senátní volby, tak je jasné a obzvlášť, pokud to jsou kandidáti, kteří byli tak striktně proti panu stávajícímu prezidentovi a kandidují v oblastech, jako je Praha, která byla absolutně proti panu prezidentovi, jak je jasné, že ten úspěch mít bude. Mě by zajímalo, jestli by byli tak úspěšní mimo Prahu, v regionech mimo Prahu. A o tom si troufám pochybovat. Co se týče pana Kubery, tak tam je to trošku jinak. Pan Kubera je
totiž politik, který začal od spoda, to znamená od komunálu, propracoval se k té pozici, kde je a je fenomén a pro mnoho politiků je určitě vzorem. Já si nemyslím, a teď zase k panu Pospíšilovi, že je kvalifikace, když je někdo ministrem, že bude dobrým primátorem či starostou, protože ta práce v komunále je úplně o ničem jiném. Je to o tom kontaktu s těma lidma. Je to o tom, jestli je schopen reagovat na to, že něco nefunguje. Já nepopírám manažerské schopnosti, to určitě, ale ten komunál je kombinace všeho. Ale takže to na Praha teda není úplně jako komunál. Je to komunál, jako stejně jako krajská politika, stejně jako politika senátor, ve městech. Já jsem bych se mohl k tomu vyjádřit. To. Ale ono v Senátu je to trošku jinak. Pokud se něco nestane fatálního, tak to bude pořád stejně. Po senátních volbách se ustavují orgány Senátu. No. Samozřejmě, že nárok na předsedu Senátu má nejsilnější, nejsilnější klub, nárok na prvního místopředsedu, druhý a tak dále. No a zatím to nebylo nikdy porušeno. Nikdy to nebylo porušeno. A i já ten se chci samozřejmě dostat panu Jurečkovi, protože to vypadá. Uvidíme, jak dopadnou volby příští týden, ale zatím to vypadá, že by nejsilnější klub mohlo mít KDU. No tak samozřejmě ono může pana Drahoše koupit do klubu, protože to on se zatím nevyjádřil, on říkal, že bude lavírovat, kde to bude. Paní Siková taky lavírovala, přestoupila z ČSSD Kano a dopadla, jak dopadla, že? Ona měla velké šance. Ta jejich kampaň mimochodem byla nechutná. Toho si málo kdo všimnul. To nebyla dobrá kampaň. Tam napadali jeden druhého. Jo, bylo to velmi vyostřené. Velmi ostré. Ale já nevím, jestli pan Drahoš byl na vojně nebo nebyl. Ale platí v Senátu princip seniority. Já, než jsem se stal místopředsedou Senátu, tak jsem si musel odsloužit 18 let. A už někdo začal spekulovat, kdyby nám to taky vyšlo, že bychom mohli mít předsedu. Já jsem říkal, počkejte, já jsem ještě mladý, neskušený. Já si ještě 2 roky počkám. No jo, ale tak, pane Jurečko, takhle, teď je to samozřejmě na vás, protože pokud to dopadne tak, jak to vypadá, tak ten nejsilnější klub budete mít vy. Takže co vy a pan Drahoš? S pokorou nohama na zemi může to takto dopadnout. Uvidíme v sobotu ve 4 hodiny odpoledne, budeme mít asi jasněji. Nicméně myslím si, že tady potvrzuji slova pana senátora Kubery, platí to a myslím si, že to nikdy nebylo porušeno, že by byl nominován a zvolen předsedou senátu někdo, kdo je úplným nováčkem. Vždycky tam bylo aspoň to dvouleté období, aby ten člověk s výjimkou roku 96, samozřejmě, kdy se ustavil senát. Takže myslím si, že v tomhle i náš klub KDU ČSL má určitou soudnost. A myslím, že i Pavel Bělobrádek říkal, že kdyby on byl zvolen, takže by o to neusiloval. Takže já si myslím, že tyto tradice a ty zvyklosti potřeba ctít a nedělat nějaké neuvážené výjimky. Před druhým kolem senátorských voleb je to jaksi poslední aréna, proto se logicky snažím dostat k tomu, kdo by tedy mohl být novým předsedou senátu, protože to vypadá, že stávající předseda Štěch to neustojí. Pokud budou dodrženy ty pravidla, která jste říkali. No, já bych tu logiku hledání... Pokud pan Bělobrádek tedy uspěje v Náchodě. Ale i přesto bych tu logiku hledání viděl v tom, pokud se bavíme od klubu KDU ČSL, tak bych se podíval minimálně ti, kteří byli zvoleni před 2 lety a více zpět a tam hledal některé z kandidátů. Dobře, pánové, pokračovat budeme po reklamní přestávce. Určitě. Sledujete arénu Jaromíra Soukupa. Dnes do studia přijali pozvání Mikuláš Peksa, Piráti, Marian Jurečka, KDU ČSL, Leo Luzar, KSČM, pan Kubera z Teplic, ODS, Jaroslava Pokorná Jermanová, ANO 2011 a Jiří Pospíšil, TOP 09. Tak, říká se, že dobrá značka prodává a to samé platí pro politické strany. Ty ale nereprezentují slavné modelky a slavné osobnosti, ale prodávají jednotliví politici tím, jak se chovají. Čím silnější osobnosti, tím lépe se daná strana prodává, respektive tím více má voličů. Ideálním příkladem je hnutí ANO. Tam, kde mohou, upíchnou svou ikonu Andreje Babiše. Tam tedy ostatní strany válcují. V momentě, kde se ale musí spolehnout na jiné tahouny. Dopadne to tak, jak jsme třeba teď mohli vidět v Praze. Víte, já se v reklamě pohybuji už 25 let a vzpomínám na časy, kdy všichni ti politici ještě dělali kampaň v novinách a na pár billboardech. A vím, jak byli líní jezdit po regionech a hlásat tam své názory. Pak ale nastala změna, kterou asi nejvíce reprezentuje
původní autobus Zema, který pomohl ČSSD k volebním úspěchům v letech 96 a 98. Ano, je to tak. Oním Zemákem Miloš Zeman jasně ukázal, že to jde i jinak. Dnes je tedy tou mantrou kontaktní kampaň, o které už jsme tady hovořili. A už o ní hovořit nebudeme, slibuji. Což je samo o sobě v době, kdy je všechno online docela úsměvné. Ale to teď nechme stranou. A tak politici pořádají nájezdy na náměstí, protože ví, že tam vždycky někoho potkají, komu budou moci vnutit svůj letáček nebo propisku. Ale nikdo z těch politiků zatím nevidí ty konkrétní lidi, konkrétní voliče, kteří už jsou vůči všem těmhle náletům imunní. Protože ve středu tam mají rezervaci na náměstí socani. Ve čtvrtek lidovci a v pátek si vyhradilo hnutí ANO. A v tom je ten hlavní problém. Většina politiků na to během roku regulérně kašle, obyčejnými lidmi pohrdá a absolutně jim nejde jaksi o jejich dobro. Jenže sotva si na kalendáři otrhnou měsíc před volbami, můžou se prostě přetrhnout a pak skuhrají, kolik že najednou nemají práce. Od rána rozdávají letáčky, propisky, koblihy a tak dále. Ale o tom všem už jsme tady hovořili. No, oni se prostě snaží přesvědčit vás, že budou teď zájmy obyčejného lidu hájit oni. Jak by řekl klasik, no tak nějak jako určitě. A přitom vůbec nepočítají s tím, že lidé zkrátka nejsou hloupí. A že tam ten svůj hlas mnohem raději hodí například takovému Janu Čižinskému či Janu Birkemu, kteří onu kontaktní kampaň dělají celou dobu a ne měsíc před volbami. Prosím vás, no nic, oni jen chodí mezi lidi. O tom jsme hovořili. A o tom celá ta komunální politika podle mého názoru je. Já bych to viděl takhle jednoduše. Paní Pokorná Jermanová, role a úspěch hnutí ANO 2011. Vy jste vyhráli v 11 krajích. Pojďme se vrátit k výsledkům. A trošku jste to prošvihli v Praze. Je to úspěch nebo ne? Já nevím. Když si čtu média, tak to vypadá, že vlastně všichni čekali na první velký průšvih Andreje Babiše. A tím prvním velkým průšvihem má být tedy nevýhra, řečeno slovy Václava Klause v Praze. Je to tak? Je to úspěch nebo neúspěch? Tak, pokud budeme hodnotit celou republiku, tak si myslím, že hnutí ANO určitě uspělo. Co se týče Prahy, kde probíhají současně dvoje volby, klasické komunální a jakoby krajské v jednom, tak určitě ty výsledky, kterých jsme dosáhli, nejsou takové, jako bychom si přáli. Nicméně, ten propad oproti těm, kdo zvítězili, není tak veliký. Kdybychom zůstali na čtyřech... Jsou to dvě místa v zastupitelstvu. Nejsilnější ODS má, nebo tři. ODS má 15, 14 a vy máte 12. Takže dvě místa od vítěze. No. Já bych mluvila o zásadní prohře, kdybychom byli někde na 8% či hůř méně dole. Já si myslím, že pro hnutí ANO je to určitě výzva, že některé věci musíme dělat jinak, že se musíme zlepšit v práci v komunále a že také musíme lépe umět komunikovat naše výsledky a že se také musíme umět lépe domluvit v koalici. Ono to totiž není úplně tak jednoduché. A myslíte si, že byla chyba tam tedy instalovat pana Stuchlíka až těsně před začátkem kampaně, několik týdnů nebo možná dva měsíce před začátkem před volbami? Já si myslím, nikdo ho neznal. Že to instalování, pokud to použiju váš slovník, mělo přijít dříve. Ale tam to bylo tak, že pan Nacher vyhrál tedy to vnitrostranické hlasování, ano. A pak z centrály tam byl nařízen pan Stuchlík a ono to spadlo jako zákonem padajícího. No, prostě druhý byl pan Nacher a třetí byl pan Pilný. Je to tak. Ale tak upřímně řečeno, nikdo ho neznal. To je pravda, ale to, že ho nikdo neznal, neznamená, a já totiž nejsem zastáncem billboardů a známých jmén. Je to o tom, že komunál je o práci, je potřeba to odpracovat. Co se týče pana Nachera a pana Pilného, tak ti jsou známi z celostátní politiky a měli vůči panu Stachlíkovi určitě výhodu. Ale myslím si, že pan Stuchlík, i když budeme v opozici, bude platným členem našich lidí, našeho klubu a o tom to je. Ne, já se chci teď jenom, jasně, o tom žádná, já prostě jenom, že jste aspirovali na vítězství a ty to jako nedopadlo, tak se na to samozřejmě ptám, ale zase chci zmínit, že 11 krajských měst se vyhráli, i když tady v Brně to dneska dopadlo. To je samozřejmě poměrně úspěšný známý primátor Vokřál prostě pokračovat nebude. Mě mrzí akorát to, že Petr Vokřál je politik, který byl respektován všemi stranami.
a ty strany ho obešly při snaze, že chtěl zapojit všechny, aby všichni měli podíl na rozvoji Brna, lépe se spolupracovalo. Ale dobře, stane se, není to jediný případ, my jsme to zažili v krajských volbách a já si myslím, že voliči tohle vnímají a sečtou to. Pane Pospíšile, zůstaňme u hnutí ANO. Ať je to, jak je to. Praha, i když je jaksi mimo Pražáky zesměšňovaná a možná někdy podceňovaná a tak, to je prostě normální, to je v pořádku. Upřímně řečeno, Francouzi a Paříž je trošku podobné. Ale na druhou stranu, Praha je prostě politickým centrem města. Praha je tedy země. Praha je kulturním centrem země. Praha je ekonomickým centrem země. Praha něco znamená. Jak hodnotíte neúspěch hnutí ANO a samozřejmě logicky v boji, neúspěch, v boji o pražský magistrát? A samozřejmě logicky, jak hodnotíte tedy svůj úspěch? Já tady nechci v žádném případě nějakým způsobem dehonestovat ten výsledek hnutí ANO, protože on není tak špatný. Volby nevyhrály, ale mají 12 zastupitelů. Přičítám to tomu, že paní Krnáčová a její tým zkrátka 4 roky Prahu dobře neřídili a voliči to hnutí ANO tímto způsobem spočítali. Prohra to není tak výrazná, ale nicméně signál tam je. To znamená, hnutí ANO pravděpodobně bude v opozici. A platí jedna věc, že je správné, když politici dostanou jasnou účtenku od voličů. Když voliči nepřehlížejí to, co ty konkrétní politici dělají a nevolí tu stranu jenom proto, že například je v čele Andrej Babiš nebo řekněme nějaká jiná mediální ikona. Je dobře, když hodnotí toho konkrétního politika. A to se tady v Praze stalo. To se stalo. Pane Pekso, vy tady, jak si vaše strana, Piráti, do pražské, ale i brněnské scény promluví velmi výrazně. Není to tak, že lidé prostě už neslyší na poučky univerzálního manažera. Upřímně řečeno, pan Stuchlík měl takové heslo, Praha nechce aktivisty, ale chce manažery, že tomu prostě nevěří, že ten, kdo si to neočlape, kterého neznají, nemají k němu důvěru, tak volit nebudou. Vidíte to tak? No, jako... Já se k tomu pořád vracím, k tomu tématu, ale mě to nedá. Ono prostě, podle mě to složitější není. Já vás chápu, protože prostě mě překvapilo, že se tady prostě objevil nějaký člověk od nikud, který se prezentoval tím, že nejlepší manažer má nejdražší oblečení, nejdražší boty a tvářil se, že bude Prahu kvůli tomuhle tomu všemu řídit. Já bych si jenom dovolil zareagovat na to, co tady padlo k tomu Brnu. Myslím si, že je hodně škoda, že pan Vokřál, byť já se ho osobně velmi vážím, nepředložil nějakou serióznější nebo lepší nabídku Pirátům. Prostě já jsem z toho zklamán, že my jsme v podstatě v tom vyjednávání byli od začátku poměrně hodně ignorováni. Což mě teda přijde škoda a čekal jsem, že to bude jiné. A co se týče toho, ona se tady pořád řeší Praha, ale je řada dalších měst, kde prostě ty výsledky jsou zajímavé. Já jsem hodně hrdý na to, že třeba v Ústí nad Labem námi podporovaná koalice dosáhla 17%, o čem se vůbec nemluví, přičemž je to v podstatě stejné jako ty 17% výsledky, které padají v Praze. Takže já si myslím, že je třeba sledovat i ten zbytek republiky a tam jsou pak vidět ty rozdíly. To určitě, já se omlouvám, ale víte, já to beru trošku mediálně z pohledu sledovanosti. Prahu nikdo nemá rád, takže ji každý rád drbe. Ústí nad Labem upřímně řečeno nikomu nevadí a Olomouc má skoro každý rád, tak proto se možná... Ostravu má každý rád. Český Budějovic nikdy netroufne, to si nikdo netroufne. Do Prahy si trefí každý. Mně se to, přiznám, se nelíbí. V kontextu toho, co se momentálně v politice komunální děje, nám nenabídli. Jestli jste to zachytili, nám nenabídli. Co to jinými slovy znamená? Prostě nedali nám 2 náměstky, nebo měli slíbit více, nebo místa v dozorčích radách a podobně, aby jsme se rozhodli. Toto považuji za největší nešvár, který se tady v listopadové politice udělal, protože co to je a co prosazuje KSČM? Poměrné zastoupení. Voliči si vybrali, složili komunální politiky a vždycky se říká, že komunální politika přece není ta velká politika. Tam se jedná o chodníky, tam se jedná o dostupnost. A všichni politici, kteří byli zvoleni do toho zastupitelstva, mají nějakou svoji zodpovědnost vůči voličům a měli by dostat šanci ten program realizovat. A jakmile je třeba o ty vrcholné místa se porvat v tom duchu, že my chceme více, než mají tamti, tak se používá ten bič, to jsou strany, s kterými se nemluví, s kterými se nejedná a nálepkuje se. To považuji za nejhorší nešvar komunální politiky a KSČM tady jasně prosazuje
poměrné zastoupení podle výsledku voleb. No, ale to je jediné řešení. Upřímně řečeno, s tím nálepkováním, jestli něco nesnáším, tak je to nálepkování a to demokracie, nedemokracie a tak dále. Bohužel nás nálepkují. Pane Pexo, vy jste chtěl... Já jsem chtěl jenom reagovat. Já se nechci točit na tom, co tady bylo před rokem 89, což je možná ten důvod, proč s vámi některé strany nemluví. Co se týče konkrétně toho Brna, tam brněnští piráti tam tvrdě pracovali na tom magistrátu, prosadili tam participativní rozpočtování a myslím si, že jsme tam udělali dobrou práci a rozhodně nebyl takový důvod nás obcházet, jako se to tam dělo. Ale vzpomeňte, jak dopadlo, pane Jurečko. Vy jste nezmínil, pane Soukupy, jeden problém. Od nového roku vzniklo 56 stran a hnutí. Prostě tento stav není dlouhodobě únosný, protože každý chce být předseda strany. Takže když se mu ve straně nelíbí, tak si založí novou odnož a zase. Mě napadlo, když jsme u toho, abych to trochu zlehčil, jo, protože jsme tady začali být hrozně vážní. Jak pan Drahoš měl 18% známost a pak 80% známost. V tom samém průzkumu vyšlo, že mě teď zná 64% lidí. Bych to taky. Dobrý vstup do příští prezidentské kampaně. Ale všimněte si, kolik máme hnutí. Lepší, Pidi Vajzlice, Národ sobě, Praha sobě, až je v hrobě. Já jsem přece tady to říkal, já jsem tady říkal, pane Soukupe, nedávno, když tam byl ten billboard, Stuchlík nakopne Prahu, tak jsem tady řekl větu, a co když ho právě kopne. Ale na moje slovo. A ona Praha trochu nakopla Stuchlíka, no. Pane Jurečko. Trošku ještě jako pozitivně, ať se podíváme na ty komunální volby. Já vím, je to nepříjemné. Teď se ale držíme v tomhle bloku otázek trochu ano. Já vím, že pro paní Pokornou Jermanovou to není úplně příjemné, ale to je to pozitivní, co já chci říct, že se ukázalo, že oproti třeba loňským volbám a předloňským krajským, daleko víc lidé se zajímají o ty konkrétní věci, které ti politici nejenom říkají, že budou dělat, ale oni se už umí podívat na to, co ty 4 roky předtím dělali. A ukazuje se, že opravdu to zavalení tě marketingem, těch 50 mega v té Praze, prostě nestačí na to, aby ten politik byl uvěřitelný. Já mám radost z toho, že, a co mě tady teda mrzelo i ze strany hnutí, ano, že se tady říkalo, nějací aktivisté nebudou vládnout Praze. Teď, co je pod pojmem aktivista? Člověk, který je aktivní v obci, který je aktivní ve spolcích hasičích. A pokud, počkejte, ale pokud tito lidé dokážou to, že do té politiky přijdou s tím čistým úmyslem a nepotřebují mít za zády ty desítky milionů a dokáží ty věci změnit, a to vidíme, že se podařilo, tak je to pozitivní pro tuhle společnost. Já ještě jednu poznámku k tomu. Já si myslím, že ano, v Praze je vidět jedna věc, která naštěstí nefunguje. A to je čistý marketing. Před 4 lety hnutí ANO vybralo paní Krnáčovou tak, že víceméně lídr, který byl vykrystalizován členskou základnou, nebyl postaven do čela, byla pak vylosována lídrem, premiérem vybrána Adriana Krnáčová, no, předsedou hnutí ANO. Teď se zopakoval podobný pokus, model králík s klobouku. No. A je dobře možná, že na to voliči naskakují. Přece jenom určitou známost toho člověka. No ale zase na druhou stranu to je dobrý, ne? Protože vám to evidentně pomohlo. Tak my jsme rádi, jako samozřejmě, ale říkám, že dobře, že voliči naskakují na to. Paní Pokorná Jermanová, máte poslední slovo k bloku ANO a pojďme zavrhnout na ODS. Já chci poděkovat za vaši hloubkou analýzu fungování hnutí ANO. Nevíte, pánové, vůbec nic. Stavíte to na článkách v médiích a v tuhle chvíli ANO skončilo v Praze na 5. místě. Uvidíme, jak dopadnou vyjednávání. Každopádně budou silnou opozicí, ale konstruktivní opozicí, což vám se ne vždycky daří. Promiňte, že vám skáču do řeči, ale Patrik Nacher tak nějak úplně nesouzní s vaším šéfem, který říkal, že má... Pane Soukupe, my každý máme svůj názor a dokážeme se panu předsedovi postavit. Akorát to ale ne... To teda... Ale zrovna já jsem případ, že ano, a vy jste to zaznamenali při vyjednávání o krajskou koalici. To je pravda. Takže... Pane Kubero, nechme ano anem, teď ODSka. Já bych ocitoval prezidenta republiky, který řekl, pod vedením profesora Fialy ODS prošla údolím smrti a teď jde nahoru, vydřela si to. Je to vydřený nebo se projevuje únava voličů z Andreje Babiše? Ne, je to návrat od těch zakrásnějších Pidivajzlic a Hnutí Brno a podobných. On je taky aktivista, Patrik, ten, co zastavuje ty dálnice, co taky aktivisté. Teď jsem tady objevil, máme nového Brouka v tisku Evropské unie, toho jsme ještě neznali, toho budou nosit v krabičkách. U nás takhle donesli Brouka Páchníka, vyfotili ho a máme Naturu 2000, ani jsme to netušili. Takže oni jsou aktivisté, jo. Pak jsou ty aktivisté, co vám píšou, že musíte dopředu podepsat, o čem budete za 2 roky hlasovat. Takže není aktivista jako aktivista. Ale ODS samozřejmě, je to tak v pořádku. Víte, ona ta důvěra opravdu tu ztratíte během hodiny. Vzpomínáme na jistého prezidentského kandidáta ve Spojených státech, který se jenom podíval na hodinky, že už nemá čas a stálo ho to prezidentskou funkci. Podobné případy jsem zažil i v ODS, že hejtman přišel do domova důchodci a dobrý den, milé babičky, ale já už zase musím. A já jako debil tam s nima házím kroužky na tyčky. Půl dne. Ale babičky si to pamatuju. Nebo hádám z pytlíku, jaký jsou to
rostliny a bylinky. No já pořád se tady točíme okolo komunální politiky a všechny vědecké úvahy o kampani. Chodíte mezi lidi, no. Takže ta ODS a je to tak se Svobodou. My budeme tak dlouho lavírovat se Svobodou, že najednou zjistíme, že už žádnou nemáme. Že ono to je opravdu, to o té vařené žábě není vtip. Když vás pomalu mačkají pod záminkami boje proti terorismu a všeho možného, slíkají vás z opasku na letišti, čemu se teroristi musí smát, až se za břicho popadají, teď už zase Evropa chce vyměňovat občanky. My jsme ještě nevyměnili, až budeme zase vyměňovat, abyste věděli. Pořád vyměňujeme, protože je to obrovský biznis. Někdo musí tisknout ty občanky, že? Ty značky na ty elektromobily, co vymysleli, ty bude taky muset někdo vyrábět. Všechno je biznis. Všechno je biznis. Mimo jiný, pane Pospíše, to je bezvadný, ty elektromobily. Já jsem si byl nucen pořídit elektromobil, protože s ním můžu parkovat na modrých zónách. Mm-hmm. Já jsem nedokázal už zjistit systém, kdybych po Praze mohl parkovat. Já jsem neustále dostával takže mě to donutilo koupit si elektromobil. To parkování v Praze, jenom krátce. Prosím vás, když byste se náhodou stal primátorem. Tak kdybych nebyl primátor a řadový zastupitel. Kvůli parkování pořídit elektromobil. Já jsem nebyl schopen to pochopit. To je strašně důležité téma. Vlastně primátora potom. Teda. Řešili jsme to tady u vás mnohokrát s panem Stuchlíkem a ostatními kandidáty. Tady opravdu třeba vedle restrikce modrých zón postavit konečně nějaké parkovací domy a ty parkovací místa na okraji Prahy. A hlavně jednu parkovací zónu pro celou Prahu. Když potom sám ani nevíte, jestli jste na Praze 1, 2, 3, kam přejíždíte, mně se kolikrát stane, že dostanu pokutu, protože platím na Praze 1 a nejednou parku na Praze 2, takže to jsou systémy, které se nemají nechávat městským částem, ale má to řešit Praha centrálně. Praha je opravdu a dostali bychom se k dalekému tématu, proč se v Praze nestaví parkovací místa a tak dále. Já přijdu dát do zvláštního pořadu k tomu, když tak. Praha je velmi specifická. Pane Pekso, odkmotrovalo se ODS, už je to pryč? Ten refresh ODS je pravdivý? Já si myslím, že tohleto strašně závisí místo od místa. Já vím o místech, kde ODS prostě nebyla u moci 15 let, a chápal bych, že tam se to změnilo, ale úplně paušalizovat to nechci, takže prostě záleží to místo od místa a já samozřejmě nechci vynášet soudy nad konkrétními politiky, který prostě osobně třeba ani neznám. Pane Luzare, vaše pozice vedení KSČM, já jsem už jaksi po těch komunálních volbách viděl poměrně silné třenice mezi panem Skálou a panem Filipem. Začíná to u vás vřít. Myslíte si, že se tam něco stane? Tak ve smyslu personálně. Jsme standardní politická strana, jejíž řízení podléhá vůli členské základny. A jestli je členská základna rozhodne, že by se mělo něco změnit, tak se samozřejmě změní. Před 4 lety jste měli 2500 zastupitelů, což byl upřímně řečeno proti 90. letům už polovina. Ano. Teď jste se dostali na další polovinu. Tak my nejsme populisté z tohoto pohledu. My jsme si... Ano. Vy už 70 let říkáte to stejný. Ne, samozřejmě, jako můžete se 90. tomu smát, ale kontaktní kampaň tady děláme od 90. let, protože jsme nikdy neměli miliony na billboardy. Až předseda řekl překvapení ano, zklamání ne. Tak já tomu jako... Tak z čeho tak byl překvapený? Nebo... Tady berme, že my jsme ztratili hlavně ve velkých městech. Ztratili jsme tím, že jsme nebyli schopni konkurovat těm megakampaním, které se prováděly. Naši lidé... Na mě, jako... Naši lidé... To je můj billboard, jako... To je ta megakampaň. naši lidé chodili na ulice, chodili mezi lidi a snažili se náš program vysvětlovat. A děláme to celé volební období. Neděláme to jenom před volbama. Že nás je málo slyšet, že nás média ignorují, že se nemůžeme dostat do těch základních prostředků, které velké strany využívají, protože mají ty peníze a ty prostředky na reklamu, aby si zaplatili vysílací čas, aby mohli fungovat. Ano, je to náš handicap, ale pokud se týká změn v naší straně, o tom zásadně bude rozhodovat členská základna, která si vybere, jestli chce změnu, jakou změnu. Víte, mně to přijde no, logicky, neúspěch ČSSD. Ať to můžeme nazvat odražení ode dna nebo pát na dno, prostě je to neúspěch. Váš výsledek, jak říkal pan předseda, překvapení ano, zklamání ne, já si myslím, že spíš zklamání. Znamená to ústup levicových stran en bloc? Je to propad levice, je to obrovský problém celé levice tady v tomto pohledu a řekněme si, proč nastal. Nastal, protože středová nebo pravicová strana, která vznikla jako pravicová, deklarovala se jako pravicová strana, než přišla do politiky, začala vyzobávat levicové témata, ale zatím vyzobávat ve slovo a smyslu slíbů.
slíbu, slibuje voličům. Slibuje voličům, my zařídíme tohleto, uděláme tohleto. Otázka je, jak se jim to podaří tady toto no, slíbit, ty sliby splnit. A já si myslím, že tady potom padne kosa na kámen a levice této republice je docela silná. Zatím bohužel věří slibům. Uvidíme, jak bude reálná politika a reálné výsledky toho, jak se tyto programy pro lidi, pro těch spodních 10 milionů podaří plnit. Přebírá roli levice, tedy toho levicového levicové politické reprezentace pracujících hnutí, ano, pane Jurečko? No ne, přebírá, už přebralo. Přebralo. Jako tady pan znamená to tedy pan, pád? Pan poslanec Luzar tady plače, ale už se dneska stali, já bych řekl, farmou hnutí, ano, v tom hokejovém žargonu. Ale prostě tak to je, ale bohužel jako to nejsou věci pro lidi. Na první pohled tak mohou působit, ale když si uvědomíte, že proto, aby se tady mohly zvýšit důchody, se šáhne na 21 let kumulující se fond národního majetku, který byl určen na likvidaci ekologických zátěží. Jako z čeho se ty věci budou financovat za 2-3 roky? Tyto otázky si tady tyto... Ale za prvé určen pro důchody. Byl na důchody určen, ne na... Já jsem vám neskákal do řeči. Ale prostě to jsou věci, které jako za 2-3 roky budou velkým problémem. A prostě bohužel tady tato populistická levicová vláda to neřeší. Dámo a pánové, omlouvám se, ale teď přijde další reklamní přestav. Sledujete arenu Jaromíra Soukupa, do které dnes přijali pozvání Jiří Pospíšil, TOP 09, Jaroslava Pokorná Jermanová, hnutí ANO 2011, Jaroslav Kubera, ODS Teplice, Leo Luzar, KSČM, Marian Jurečka, KDU-ČSL a pan Peksa, Piráti. Tak, další téma, které chci zhodnotit, je postup Pirátů. Pane Pekso, cítíte se de facto faktickým vítězem voleb nebo největším překvapením, nebo jak to nazvat? Vy jste prostě jednoznačně uspěli. Mimo jiné, uspěli i vám podobné formace. Mluvím o panu Pčižinském v Praze. Pro mě je to podobná formace. A zase třeba neuspělo žít Brno, což tedy já s vámi spojuju taky tak trochu. Já nechci u těch komunálních voleb příliš hodnotit, kdo je vítěz a kdo je poražený. Tam je důležité to, že my jsme dosáhli toho, čeho jsme chtěli dosáhnout. Pro nás bylo cílem, abychom v tom komunále zakořenili, abychom měli prostě zastupitele. My máme 358 zastupitelů po celé republice, což je pro nás prostě úspěch. My tu stranu stavíme takovým způsobem, aby to nebyla rychlo kvaška na jedno použití, aby prostě dlouhodobě dokázala fungovat, a proto je pro nás důležité, aby nás ty lidi vnímali pozitivně, aby věděli, že pro ně pracujeme a aby nás měli rádi a volili nás. Aby jako jste nebyli jenom ta protestní strana, že vy hodíte všechno, tak jak říkáte. Vy hodíte všechno na Adrianu Krnáčovou, ale teď přijde to, abyste já jako chodili mezi lidi. Nechci se zapojit do hodnocení hnutí, ano, prostě pokud v Praze padají mosty, tak je něco špatně a není to o tom, že bychom to házeli na paní Krnáčovou, prostě mosty tam padají. Ale je pravda. A bavíme se o tom o Pirátech, jo, tak prostě my se nechceme prostě fokusovat jenom na tu Prahu, my se snažíme uspět i jinde. Uspěli jsme v Ústí nad Labem, ale uspěli jsme třeba i v těch menších městech, uspěli jsme v Žadci, uspěli jsme v Majetíně, uspěli jsme v Kně nad Vltavou. A je to kvůli tomu, že my tam prostě dlouhodobě pracujeme. My jsme dělali jsme koncerty, pouštěli jsme svobodnou hudbu, která není chráněna ochranou svazem autorským. Já jsem rodák. Pořádali jsme další akce. Já pocházím z Mariánských Lázní. Mám tam kořeny, mám tam dům, jezdím tam. A je pravda, že tam mezi ty lidi chodíte. Tam vás mají rádi a oni vám to vrátili. Pro mě tyhle ty volby, přiznám se, že pro mě tyhle volby, a vzhledem k tomu, že jste uspěli v celé řadě míst, nejenom v té Praze nebo v těch ikonických velkých místech, znamená, že jste jako celorepubliková strana, že už se s váma musí počítat. Mimo jiné v těch průzkumech, všech dostupných, které mám k dispozici, včetně našeho, dlouhodobě, myslím poslední 3-4 měsíce vycházíte jako druhá nejsilnější strana. A teď je to prostě potvrzení, teď to tak je. Je to přesně tak, ano. Musí se s vámi počítat. Záměr, a je třeba s námi počítat, nebudu skrývat, prostě ta naše politická strana má nejnižší průměrný věk. Prostě my to neděláme na jedno volební období, protože my víme, že tady budeme muset být ještě za 30 let. Budete... Já chci ještě za 30 let vzpomínat na to, že jsem pomáhal budovat Piráty. Budete trvat na pražském primátorovi? Já si myslím, že jsou všechny důvody pro to, abychom měli v Praze primátora, vzhledem k tomu, že jsme tam měli z těch tří stran, které teď jednají o koalici, nejlepší volební výsledek, a dává tedy smysl, aby se Zdeněk Hřib stal primátorem. Co tomu říkáte, pane předsedo? Já to tady nebudu komentovat. Pokud vznikne koalice, tak vznikne nejprve na základě toho, že se dohodneme na programu.
Nebudeme opakovat chyby předchozí pražské koalice, kdy strany během 4 let pořád řešily, co vlastně chtějí dělat. Místo toho, aby to dělali. My si nejprve řekneme, co chceme dělat a pak se budeme bavit, jak si rozdělíme pozice. To je druhotná věc tuto chvilku. Pane Kubero, když vidíte postup Pirátů za poslední 2 roky, a to je tedy jízda, to si přiznejme, ten výrazný úspěch v parlamentních volbách, ale upřímně řečeno, žádná hvězdička nezhasla. V komunálních volbách uspěli velmi výrazně také, takže to vypadá jako trvalý hráč, jeden z nejvýznamnějších trvalých hráčů české politiky. Čekal jste, že zhasnou? Čekáte, že zhasnou? Já jsem v roce 55 hrál dědu, který tahá řepu, a moje žena byla v davu a sledovala, jak jsem hrál tu pohádku, tak já jsem do magazínu napsal, kdo ji pozná, tak dostane odměnu. Poznal jenom náš šofér, nikdo jiný nepoznal. A ta láska po těch 50 letech taky už to není, co to bylo. Já už taky nejsem tak výkonný, že já už tak hodně o tom mluvím, ale už to není, co to bylo. Takže ono se jim taky může stát, že ta láska trošku vyšumí. Oni neměli žádné aféry, oni na to ještě neměli čas žádné udělat, to teprve přijde. Ono to vládnutí na té radnici, to není jenom ta samospráva, jak si někteří mylně mí, ono je to převážně státní správa. A tam si člověk může naběhnout, že ani netuší proč. Takže je teprve to těžší období čeká. Já jim přeju, aby jim to vydrželo. No tak ale na druhou stranu, pokud vidíte postup Pirátů, objektivně nemusí se nám to líbit, ale ty úspěchy jsou. Dokladem já jsou vždycky ty volby. To je pravda. Můžeme hovořit o tom, jestli kdo co dělá špatné a tak, ale rozhodčím jsou lidé a tam. Jo, já si myslím, že jo, a že to je správně, ale já jsem pořád zastáncem politických stran, což oni jsou. Já prostě ty hnutí za lepší pidivajzlice nemám rád a to Žít Brno se jasně ukázalo. No, tam já to chci právě oddělit. Tam ty otázky směřují, že víte, z mého pohledu ještě před 2 lety jste byli takovou tou vyloženě jenom protestní stranou. Ale teď, jak si už se od těch Žít Brno, slovy Jaroslava Kubery, tak jako oddělujete a už jste prostě z mého pohledu tradiční politici. To nebude legrace. Já bych rozhodně odmítnul to slovo tradiční. Ten problém je v tom, že ty tradiční politické strany jsou prostě zapouzdřený prostě stranický sekretariáty, do kterých se nedá žádným způsobem rozumně zasahovat. To je ten problém, tam se to rozhodování prostě dělá skrytě, není do toho vidět, je to netransparentní. Vy jste tady zmiňoval, že my bychom mohli mít nějaké průšvihy. Já rozhodně nechci tvrdit, že žádný pirát nikdy udělá chybu. To se prostě stane a to se stává. Ale my máme mechanismy na to, abychom to kontrolovali, abychom to sledovali. My se snažíme postupovat transparentně. Evidujeme prostě kontakty, evidujeme vyjednávání, zveřejňujeme to, aby občané viděli a mohli nás kontrolovat. To je to důležité, co nás odlišuje od těch ostatních politických stran. Já se přiznám, že tohle se mi na vás líbí. Kontrola jaksi protikorupčního chování, ovlivňování různých zakázek, rozhodnutí. Ale vy už teď máte v rukou velkou moc a budete mít velkou moc na radnicích. A tam se prostě musí rozhodovat. A víte, když se rozhodne, tak jeden je spokojen a všichni ostatní nespokojeni. Oni přijdou různá trestní oznámení, oni přijdou chyby, oni přijdou zrušené tendry, ono přijde spousta dalších věcí. To přesně přijde. Ale to je ukázková věc. My bychom například strašně stáli o to, aby se v těch městských zastupitelstvech hlasovalo o důležitých věcech prostě veřejně, aby voliči viděli. My máme v Litoměřicích propachtovanou nemoc. To tam udělala místní ODS a vlastně vůbec nikdo neví, jako prostě, kteří zastupitelé hlasovali pro, kteří hlasovali proti. Já to nevím. Mě by to zajímalo, já bych to prostě chtěl vidět. Vy se k tomu určitě k Pirátům vyjádříte a já bych chtěl říci, vy jste také faktickým vítězem voleb KDU ČSL. A na druhou stranu, druhý pohled je, že myslím, že máte o 300 zastupitelů méně, než jste měli? Je to zhruba, o 300, je to tak. Víceméně, když se podíváte na ten výsledek, tak kromě TOP 09, sociální demokratů a KSČM, všechny ostatní strany a hnutí dokázali mít solidní výsledky v komunálních volbách. To je potřeba si tady otevřeně říct. Ale já se musím ohradit proti tomu, co tady zaznělo, že všechny tradiční politické strany jsou špatné, mají zapozřené stranické sekretariáty. Já jsem přišel jako člověk, který nikde kariéry nestoupal, mě zvolili v roce 2010 jako úplnýho no-namea do vedení KDU ČSL, stejně jako Pavla Bělobrádka. Řekněte mi, co já dělám v politice netransparentně, kde já se chovám transparentně. Já to nemám rád toho nalepkování. Jako jsme tady strana, která je teď 99 let. Máme samozřejmě svoji historii, která má někdy i méně, řekněme, pozitivní období, ale máme také své mučeníky, máme poslanci, kteří byli popravní za komunistického režimu. To je docela určitě a když se podíváte, že se takhle proti Pirátům. Ne, já to dokončím. Ale oni mají také právo tím, že tady máme
tu důvěru v tom, že 16 000 lidí za nás je ochotno kandidovat. Máme starosty, které jsou pátý volební období. Jsou to starostové, kde jejich obec vyhrála vesnici roku. Jako říkat, že tradiční politické strany jsou špatné. Jako já s tímto paušálním hodnocením nesouhlasím a vy tím přispíváte k té demontáži těch autorit. Ano, řekněme si, kdo konkrétně kdy v kterém období té politické strany se choval špatně, to popišme, ale říkat to paušálně, to odmítám. Já to vidím podobně. Mně už trošku připadá trošku jako politický kýč. Tvrdit jsme v politice a nejsme politici a ty tradiční politické strany jsou a priori špatné. Jo. Takže tím taky reaguje ještě na pana kolegu z Pirátů. A já jim strašně přeju, aby přečkali úspěšně reálnou vládu na radnicích, případně jednou reálnou vládu v České republice. Pak teprve mohou říci, že mají lidi, kteří jsou naprosto čestní, slušní a tak dále. Ono z té opoziční lavice, co ta politika dělá vždycky jednodušší, pane kolego, než když sedíte a jste odpovědný za ten rezort, nebo za tu bezmoc do město. A prosím, to je trošku něco analogického. Jako Andrej Babiš, který tvrdí do dneška, já nejsem politik, ty ostatní jsou politici a já nejsem politik. Jo. To je všichni, co jsou zvoleni do nějaké veřejné funkce, jsou politiky a měli by se podle toho chovat slušně a ne tvrdit, my jsme lepší, my nejsme politici, promiňte. Ale jenom fakta, prosím. Vy to nevíte, v zastupitelstve se kromě volby starosty a místo starostu rady hlasuje zásadně veřejně. Každý se může podívat na sjetinu, kdo jak hlasoval. Takže jako jenom fakta, aby jsme trošku tady říkali, že ne. Dobře, já bych chtěl jenom reagovat na tu poznámku těch stranických sekretariátech, protože ono to ani asi pravděpodobně bylo pochopeno špatně. Já bych chtěl říct jednu věc. Já jsem místopředseda strany a o mém zvolení a mém případném odvolání hlasují všichni členové Pirátské strany. No, nikoliv nějací delegáti, kteří by... Které někdo někam... Slovo nějací delegáti, ti delegáti nebyli dosazeni, jak říkáte, ti byli zvoleni. Tomu se říká zastupitelská demokracie, ten princip tady funguje rozumím, několik tam... set... let. Máte několik a pater, u nás je to otevřené, to žádní kamarádi. My máme 22 tisíc členů, chcete říkat, že u nás jsou nějací kamarádi? Jako vy hodnotíte něco, o čem nemáte vůbec žádnou znalost. Systém je lepší než Babišův systém, kdy on je všechny prostě jmenuje zhora. Každý to nějak máte udělaný. To není pravda. Každý to nějak máte udělaný. Voliči jsou od toho, aby rozhodli. Pane Jurečko, já mám jeden konkrétní dotaz. Když sleduji výsledky Jiřího Čunka, což je tedy fenomén, vsetínský fenomén. Nemá se pan Bělobrádek obávat návratu Jiřího Čunka a boje o předsednickou pozici Jiřího Čunka? Já si myslím, že to není o nějakém návratu. Jiří Čunek tady prostě je v KDU ČSL. Už je tady 20 let opravdu výraznou tváří. A kdyby neměl tu důvěru těch lidí, tak nemá takový výsledek, jaký byl teď. A myslím si, že to není o tom, že by se Pavel Bělobrádek měl obávat. Myslím si, že on odvedl obrovský kus, Pavel Bělobrádek, odvedl obrovský kus práce pro KDU-ČSL, my jsme vypadli ze sněmovny, my jsme si tím těžkým obdobím prošli. A to, jak to dopadne příště na sjezdu, to se teprve uvidí. Tak, dámo a pánové, nedá se nic dělat, náš čas vypršel. Já bych vám chtěl vyjádřit určitou úctu, protože vím, že všichni jste v té volební kampani pracovali, že jste dřeli a že jste všichni unavení. O tom není žádná. Chtěl bych vám vyjádřit i hodně úspěchů v povolebních jednáních, protože teď je na vás, abyste to zvládli. Já se upřímně řečeno žádnému z vás nestraním. Doufám, že ta vaše tvrdá práce se zúročí. Ani se to je tak moje hodnocení. Nehnutíte? Nejenom nestraníte, ale nehnutíte? Nestraním, nehnutím. Ano, ani... No tak teď je to na vaší šikovnosti. Voliči rozdali karty, já vám všem přeji úspěch a upřímně řečeno a znova tady garantuji, že ať s vámi někdy nesouhlasím, tak místo tady máte. Právo vyjádřit svůj názor divákům také a jsem rád, že jste sem dnes přišli. Děkuji vám. Oni to mají za sebou, ale já to mám před sebou. Ale vy už to máte skoro ložený. Nemám, přijďte pátek, sobotu. Pátek, sobotu, senátorské volby. Vy to vyhrajete, o tom nikdo rozumný nepochybuje a myslím si, že o tom nepochybují už vůbec voliči v Teplicích. Tak to je tak jediná, já nemám podporu všech stran. A už jste skoro primátorem Teplic, no takže, ale samozřejmě i vám přeji úspěch, jako stejně jako všem ostatním. Děkuji vám. Děkuji Jiřímu Pospíšilovi za TOP 09, Jaroslavě Pokorné Jermanové, ANO 2011, Jaroslavu Kuberovi z ODS, Leo Luzarovi KSČM, Marianu Jurečkovi z KDU a Mikuláši Peksovi, Pirát. Tak. Z Pirátů, teď jsem to špatně dořekl. Tak, vám samozřejmě děkuji za atmosféru a za to, že jste s námi tu diskuzi prožívali. Prosím, líbilo se vám to? Líbilo. Pánové to a dámo, to je ocenění pro vás. A samozřejmě
Děkuji i vám, vážení diváci televize Barando, za to, že jste vydrželi až do téhle pozdní noční hodiny. Naschledanou. Děkuju.